Tak já vás krásně a srdečně vítám u dalšího říjnového výkladu karet pro jednotlivá znamení a my se podíváme, co nastěňuje říjen a právě pro jednotlivá znamení. Já budu začínat jako tradičně znamením Berana a uvidíme, jaké energie se budou nabízet právě vám. Tak pojďme na to. Tak Berani, Slunce, Luna, Venuše, Ascendent. Tak co říjen nabízí vám? Říjen to je celkem karmický měsíc. Plný moudrosti. Plný pravdy. Plný reflexe. Takže docela zásadní měsíc. Ups. Tak Berani. Máte tady kartu Poslední soud. Máte kartu Devítky holí. Máte tady kartu Sedmičku pohárů. Máte tady kartu Dvojku pohárů. Máte tady kartu Trojku pohárů. Tak celková energie karet je Dvojka holí. Trojka holí. Tak pojďme na to. Tak co bude, řekněme si, co bude důležitou částí měsíce října? Tak Beraně, já to řeknu tak, jak to je. Já tady cítím jednu věc a to takovou, že váš největší problém, jo, ať je to kdokoliv, vy si někoho příliš idealizujete. A díky této přílišné idealizaci vy si neuvědomujete, že vlastně stojíte na místě. A já cítím jednu věc, že říjen a přichází jako zrcadlo pravdy do vašeho života. A vlastně vám ukáže někoho z vašeho okolí nebo někoho, koho se vy přílišně idealizujete a ukáže vám ten říjen, kdo ten člověk je a aby veškeré vaše idealizace o tomhle člověku v podstatě spadly a vy se mohli opravdu objektivně rozhodnout a jít v tom životě prostě dál. Protože tato idealizace vás háže do určitého loopu, tedy určitého kolečka. A díky tomu, že vy si někoho idealizujete, tak vy ten život můžete mít paradoxně, řekněme, zasekaný, nebo náročnější, nebo komplikovanější, tudíž se neposouváte tolik dopředu. Takže vám ten říjen nastíní, jo, co si idealizujete, o kom si to idealizujete. A ukáže, že věci nejsou tak, jak jste si idealizovali. Protože celý tenhle měsíc říjen je o tom, že si někoho nebo něco dlouhodobě idealizujete a nevidíte pravdu, nevidíte sebe, jak jste opravdu v jakési smyčce, kde vy se nikam nedostáváte. A vy potřebujete vidět Brani objektivní pravdu, aby jste konečně mohli, řekněme, s tím, co je skutečně tady jako surové a reálné, potom se rozhodnout, jestli s tímhle chce pracovat, nebo jestli já jsem byla spíš napojená na tu idealistickou verzi toho člověka nebo té situace. Takže říjen bude pro vás opravdu jako rozhodný. Říjen pro vás bude docela dost rozhodný, protože máte tady kartu Poslední soud. To znamená, že veškeré masky jdou dolů. Jo, a pokud tam bylo, řekněme, i stín a toho, že tu situaci nebo toho člověka vidíte růžovými filtry, tak říjen vlastně všechno tohle pro vás jakoby odhalí. Jo, protože díky této idealizaci vy stojíte opravdu na místě. Jo, a vy potřebujete vidět opravdu tu pravdu, tu objektivitu, taková, jaká je. A já cítím, že po této sundání, po tomhle zrcadlu pravdy, vám to potom víc pomůže se odpojit, jo, a mít opravdu to jakoby vaše znovuzrození.
Jo, mít tu aktivaci, mít tu asertivitu, jo, si říct, toto já prostě nechce. Jo, uvědomění, tohle jsem si příliš idealizovala a díky tomu jsem, řekněme, stála na místě nebo jsem trpěla. Jo, a teď je čas opravdu jít za něčím, co je autentické. Jít za něčím, co je surové, co je reálné a co bude prostě prospěšné jakoby pro vás. Takže cítím, že díky této idealizaci a následnému nastavení zrcadla vám konečně něco pomůže udělat ty správné kroky. Jo, k vašemu posunu, k vašemu progresu. To znamená, že se potom k něčemu otočíte zády a začnete dělat přesně to, co bude potřeba v této situaci. Jo, protože nelze stavět na nějaké iluzi, nelze stavět na nějakých vzdušných zámkách nebo právě nějakému ideálu. Protože to, co já vidím, je daleko od toho, co si myslíte, že to je. Jo, jste hodně na míle vzdálení. Jo, od toho, co to ve skutečnosti je. Takže ten říjen vám pomůže zavřít určitou kapitolu, zavřít určité dveře. A já cítím, že je to opravdu potřeba. Nelze stavět opravdu na nějakých lžích, jo, nebo nějakých přáních, jo, nebo věcech, které nejsou opravdu teď a tady úplně zřejmé. Takže se vám ukáže, od čeho se potřebujete vzdálit a že věci nejsou tak, jak si myslíte, že jsou. Takže tohle bude pro vás rozhodný měsíc, protože na základě toho budete dělat rozhodné kroky. Možná se kterými ani teď v tuto chvíli nepočítáte, že to bude třeba úplně, ale úplně jinak. Takže brani a připravte se zavřít jedny masivní dveře ve vašem životě. Tak půjdeme na býka. Co rozhodného čeká býky v měsíci říjen? Slunce, luna, Venuše, ascendent. Tak, poslední soud. Čtyřka holí. Karta mírnost, císařovna a rytíř poháru. Tak celková energie je věž. Tak více, co přináší říjen právě pro vás, tak vy budete mít v říjnu velice silné, intenzivní pocity. A já cítím, že víceméně toto je jakoby intuice. A tato intuice bude v měsíci vás celý měsíc říjen opravdu provázat. Vy si to nebudete moci umět jakoby vysvětlit, jo? Ale ta intuice vás opravdu bude vést k nějakému, řekněme, blížícímu se nebezpečí, které vy můžete opravdu jakoby cítit. Jo, že něco není úplně OK. A tyhle věci se nebudou dít opravdu v říjnu. Budou se dít v prosince. Tyto věci se budou dít v prosince. A vy to začnete cítit už od měsíce října. Já něco cítím, že se něco kuje. A já nevím, co to je. Nemůžu tomu přijít jakoby na kloub. Nemůžu to pořádně jakoby jako zacítit, co by to mohlo být. Ale ty pocity budou velmi, velmi intenzivní. Jo, velmi, velmi opravdu intenzivní. A tyhle pocity, jak vás budou provázet celý ten říjen. Protože tyto věci se mají stát v prosince. Jo? A vy od toho října začnete cítit. Já vím, že něco přijde. Já vím, že se něco bude dít. Mám z toho opravdu hodně divné, vtíravé pocity. A vy od toho října, jak vás ty emoce budou takto provázat, a tak ono vám to dává čas, protože vy na něco přijdete. Ono to nepůjde hned. Ale vy pak uděláte určité kroky,
vy pak uděláte určité kroky, protože čím víc tyto pocity budete cítit, tak o to víc vás to bude táhnout něco udělat. Protože tyto věci se hodně týkají karty věže. Vy umíte více dobře předvídat. Protože jste to jedno nejvíc stabilní znamení, které může být. A vy zacítíte něco do mého života. Já to cítím, přichází, co je nepředvídatelné. A vy tomu budete chtít prostě předcházet. Protože ono se to bude týkat nějaké stability, nějaké jistoty. Jo, a ono vás to bude táhnout, jakoby, že vy uděláte potom nějaké kroky do toho prosince. Jo, abyste této situace jakoby unikli, protože vy to zacítíte prostě ve vzduchu. Vy zacítíte ve vzduchu, já cítím, že se něco blíží nepředvídatelného. Jo, a já potřebuju se v tomhle jakoby zajistit. A vy pak uděláte určité kroky. Vy pak uděláte určité kroky do prosince. Jakoby jste opravdu věděli, já to musím udělat. Protože ty pocity začínají být tak intenzivní, že vím, že jsou to nějaké znamení nebo signály opravdu od vesmíru. Ať už na to věříte nebo ne, ale vás ta intuice povede udělat tyto kroky, abyste se vyhli nějaké nepředvídatelné situaci. Protože ta stabilita a předvídatelnost znamená pro vás úplně všechno. A může se to opravdu týkat peněz, může se to týkat práce, může se to týkat výdělků, může se to týkat, řekněme, věcí, které pro vás mají nějakou silnou hodnotu. Jo? A vy to do prosince uděláte, protože se to bude stupňovat a vy tak přejdete nějaké nepředvídatelné, řekněme, věci, kdy toto by znamenalo ztrátu. Jo? Ztrátu nebo zbourání systému. Jo, který jste tady nějakým způsobem se snažíte opravdu budovat. Takže vy tady dáte v podstatě jakoby do prosince na svoji vlastní intuici, abyste se vyhli nějaké věci, na kterou byste takto překvapivě nebyli vůbec připraveni. Takže více je to opravdu o silné intuici, že se něco blíží do vašeho života. Tak blíženci. Blíženci a říjen. Tak máte tady velekněze. Máte tady čtyřku holí. Máte tady kartu mírnosti. Máte tady kartu císařovny. Máte tady kartu stařenu mečů. Tak, co přináší říjen? Nějakou zásadní situaci. Tak, ono se to bude týkat jakoby vztahové linky. Protože u října vy budete opravdu hodně hákliví a senzitivní na slovíčka. A protože já cítím někoho tady v této energii a někdo v této úrovni. A to je někdo, kdo může být vůči vám silně autoritativní nebo mít vás potřebu poučovat nebo dokonce vychovávat. Jo? A může to být váš partner, může to být, řekněme, můžou to být prostě mezilidské vztahy, jo? Nemusí to opravdu znamenat vyloženě romantický směr, ale cítím definitivně mezilidské vazby. A vy budete mít opravdu pocit, že jste opravdu čím dál tím víc hákliví, protože někdo přebírá nějakou autoritu a má tendence se strefovat do vás. Jo? Jsou to prostě slovíčka. Jo, budete mít pocit, hele, já jsem jako dospělá, já vím třeba, co mám dělat. A já mám prostě pocit, jako kdyby mě neustále někdo jako vychovával, poučoval, jo, nebo po mně prostě jako šlapal, jo, a já prostě vím, co mám dělat, jo, já vím, já jsem prostě dospělý člověk, jo, a prostě tohle se mi jakoby nelíbí. Jo, protože vám to půjde blíženci v tom říjnu docela dost jako na nervy. Protože vy si to všimnete, že se to prostě jakoby stupňuje.
Jo, takže může to být kolega, a může to být váš zaměstnavatel, může to být, řekněme, někdo, kdo je třeba ve stejném týmu, může to být prostě partner. Jo, ale vy budete docela dost hakliví, senzitivně, jo, na slovíčka. Jo, protože budete mít pocit, jo, tak to jako teda ne. Proč mám pocit, že se ten člověk nade mnou neustále jako nadřazuje nebo povyšuje, jo, nebo si myslí, že sežral moudrost světa, já to se mi prostě jakoby nelíbí. A tak jako vy si to budete brát opravdu jako hodně emočně, jo, kdy toho člověka jako začnete zkoumat, co má tento člověk prostě za problém. Jo, takže je to jako, kdybyste se na tohohle člověka opravdu zamířili a říkali si, já si tohle prostě líbit od tebe jako nenechám. Jo, a jestli takhle chceš pokračovat, já ti budu dávat nebo budu ti oplácat prostě stejnou mincí, aby si pochopil, jak nepříjemné to prostě je. Jo, vy do určité doby můžete být velice, řekněme, s tou císařovnou takový jako otevření, jo, přátelští. Jo, snažím se prostě jakoby vycházet nebo snažím se určité věci jakoby házet za hlavu. Jo, ale prostě všimnete si, že někdo v tom měsíci říjen je strašně chytrý, jako kdyby spolkal rádio a měl pocit, jo, že je prostě lepší jako vy, nebo chytřejší jako vy, jo, a má tady tyto tendence. Jo, což v podstatě vás vyhodí z takové té jakoby energie, proč bych měla být, jako proč bych to měla házet jako za hlavu. Jo, proč bych jako měla za každou cenu s tímhle člověkem jako vycházet. Jo, ne, jako dávám stejnou minci. Jo, já si tohle prostě nemusím nechat líbit. A pokud tenhle člověk do mě opravdu jako rýpe, jo, nebo má nadřazený jako postoj nebo pohled, jo, tak já se teď na toho člověka opravdu jako zaměřím. Jo, a prostě ho konfrontuju. A dokonce koho konfrontuju, třeba i klidně před lidma. Jo, já mi to v té chvíli vám to bude jedno. Jakoby, co máš za problém, jo? Jako, co ty tam máš jako za emoce? Jo, takže je více pravděpodobné, blíženci, že někoho budete opravdu jako konfrontovat. Jo, protože doteď jako chcete vycházet, ale je to jako, kdybyste si řekli, toto už je prostě přes čáru. Jo, už se mi to prostě jakoby nelíbí. Takže je to jako kdyby jste opravdu měli konfrontovat určitého člověka, co má opravdu vůči vám za problém, jestli to je osobní, jo, nebo něco takového. A nebudete se zdráhat. Nebudete se zdráhat. A jo, prostě jít prostě k jádru. Jo, uvidíme. Mám takový pocit, že od toho října a od tohohle člověka se nějakým způsobem můžete opravdu jako vzdálit. Jo? Budete mít prostě jasno. Jo, tak teď už vím, že ty seš prostě takovej. Jo, že to je prostě nějaká jenom tvoje fasáda. Jo, ale já jakoby k tobě vyloženě se chovat takovým nějakým prostě způsobem přestávám. Jo, takže je to jako kdyby se vám v tom říjnu mělo udělat opravdu jasno, jo, kdo jakoby kolem vás a jakoby o vás skutečně smýšlí, protože tohle samozřejmě půjde ven. Jo? A vám se strašně jakoby potom uleví, že tohle prostě budete jako vědět. Jo? Že budete mít v podstatě jakoby jasné důkazy. Jo, ale vůči někomu ztratíte jakoby respekt, slušnost. Jo, potřebu s ním jako vycházet. Tak půjdeme na raka. Slunce, Luna, Venuše, ascendent. Tak co říjen přináší pro raky? Tak máme tady mága. Máme tady šestku disků, kolo štěstí, máme tady kartu smrti, kartu pětky mečů, kartu desítky hodin. Tak, Hradce, co tady připravuje říjen právě pro vás? Já tady vnímám s kartou mága, a že si můžete jakoby dlouhodobě
lámat s něčím hlavu. A že se vám úplně nedaří najít korektně nebo správné řešení pro nějaký problém. To znamená, že jste v nějakém loopu, tedy nějaké smyčce. A já cítím, že to takhle jakoby pokračuje. Jo, pokračuje to nějakou chvíli opravdu jako dlouhodobě. A co vidím, že Říjen nastěňuje pro vás, je, že vy se na něco začnete dívat úplně jiným pohledem nebo jiným směrem. A tohle vám opravdu jako pomůže a konečně najít nějaké řešení pro nějaký dlouhodobý problém. To znamená, že se z něčeho můžete raci vymotat, co ve vašem životě byl jako problém číslo jedna, který neměl prostě řešení, nebo ze kterého jste se, který jste nemohli vyřešit třeba na 100%. A Říjen v podstatě jakoby nabízí správnou cestu, správné myšlení a správné nástroje. A tak, abyste z nějaké situace nebo konečně nějaký problém douzavřeli a mohli se pohnout dále. To znamená, že jakoby konečně je to za mnou. Konečně mám prostě vyřešeno. Jo? A tuhle kapitolu nebo tenhle problém, který se s vámi táhne nějakou dobu nebo nějakou chvíli, konečně jakoby uzavřete. Jo, ten Říjen opravdu nabízí, jako dívám se na ty věci jinak. Jo, protože je to právě tak dlouho v mém životě. Jo, že já už začínám ten problém jakoby fakt analyzovat. A je to jako, kdybyste dostali třeba znamení z hůry a začali tu situaci vidět jinak. Jo, něco si opravdu i uvědomili, že je to trošku jako hlubší, jo, než ten problém jakoby samotný. A vy potom najdete korektní způsob, jo, jak hledat úplně jiná řešení a toto řešení bude pro vás fungovat. Takže radci se můžou opravdu zbavit nějakého táhnoucího se problému, jo, který vám jakoby pomůže, jo, prostě tento, mít prostě lehká záda. Jo, nezabývat se konečně a touto věcí, ale třeba se soustředit i na něco jiného. Takže radce, já cítím, že konečně se do vašeho života může dostat určitá jakoby rovnováha. Protože tato věc, tuto rovnováhu docela dost systematicky nabourává. A tím se dostáváte neustále do jakéhosi loopu, kdy tenhle problém, tato nerovnováha potom způsobuje, že si přitahujete ještě větší prostě nerovnováhu nebo věci, které vás do té nerovnováhy dostávají. A tohle je prostě ten Říjen, je pro vás šance se tuto rovnováhu zpátky dát do původního stavu a konečně najít problém pro vaše problémy. Tak, to byla predikce pro raky a měsíc Říjen. Pojďme na znamení lva. Padla šestka disků. Tak sedmička holí, královna holí, pětka mečů, karta smrti, kolo štěstí, skoro identické karty jako ti radci. Podobně opravdu jako té race. Takže lvi, vy v měsíci říjnu o sobě začnete jakoby dost pochybovat. Vy máte jakoby celkem našlápnuto. A ten říjen pro vás může být opravdu takový jako blokující.
A také to opravdu vychází z nějakého jako přesvědčení. Stejně jako race to měli hodně jakoby hlubší, tak i vy to máte poměrně hlubší, než si myslíte. Jo? To znamená, že něco se bude jako ozývat v měsíci říjnu. Ale ten měsíc říjen vám jenom jakoby ukazuje, jo, že v podstatě všechno, co se vám děje v tom životě, je proto, aby jste se opravdu naučili být extrémně opravdu silní a odolní. Jo, a že ty věci, které vám neustále vstupují do života a vyvozují vás z rovnováhy, jsou jakoby všechno, co se prolíná z vašeho dětství. Jo, z vašeho dětství. Jo, kde jste mohli být opravdu extra zranitelní. Jo, nebo řekněme jako v něčem a hodně testování. To znamená, že hodně, řekněme, těch věcí, jo, které prostě pro vás přichází, je v podstatě příznakem. Nenechávám se zastavit. Já jsem za hranici těchto věcí. To znamená, že lvy, a tady se může jakoby ozvat v říjnu vaše zraněné dítě. Jo? A věci, které nemáte úplně dořešené třeba v dětství, z dětství. Jo? Nějaký kritický hlas, nebo nedoceněnost, nebo neviditelnost. Jo, ale já to řeknu upřímně, všechno je to jako ve vaší hlavě. Všechno je to ve vaší hlavě a tak, jak jste to vy zaznamenávali právě jako ve v tom dětství. To znamená, že vás to neustále přichází testovat, jak moc vás to ještě do současného života jakoby blokuje. Jo, a vy se tímhle blokem můžete v podstatě nechat jako, já nevím, podmanit. Jo, ten blok si vás může opravdu podmanit. A cílem je opravdu se střepat z tohohle. A říct si, ne, já prostě pokračuju, mám dobře našlápnuto v životě a toto jsou jenom stíny a duchové prostě minulosti. Protože dnes už jsem více odolnější, dnes už více chápu, dnes mám v sobě víc disciplíny, jo, a vnitřní síly. To znamená, že ti duchové minulosti mě jenom dohání, jestli já se tomu prostě poddám nebo nikoliv. Takže jakmile vy ucítíte, že něco nefunguje nebo že něco opravdu přišlo a vy cítíte opravdu blok na jednu, mi prostě něco nejde, tak řekněme, to není tím, že by to bylo vámi, ale ono se opravdu často stává právě u vás, že občas přijde nějaký test, jak moc tu sebedůvěru, jak moc tu vnitřní sílu a určité jakoby neduhy u vás máte v podstatě jako za sebou. Jak moc tyto věci dokážou ovlivňovat vaši výkonnost, vaši výdrž. Takže nenechte se lvy zastavit, jakmile přijde nějaký test, který vás hodí jakoby do stagnace. Jo, že třeba už líp nebude, nebo že se něco pořád opakuje. Ono se to neopakuje. Tam jde jenom o to, nenechám se tímhle zastavit. Pokračuju dál. Jo, protože jsem mnohem dále, jsem silnější, jsem odolnější, jsem více vášnivější, jo, a prostě důvěřuju se. To znamená, že tady tyhle neduhy minulosti mě nedokážou už dohnat. Jo, jakmile vy tohle si uvědomíte, že vás to opravdu konstantně testuje, tak už tyto věci nebudou prostě přicházet a vy budete vůči těmto věcem, pokud třeba někdy ještě přijdou, absolutně imunní. To znamená, že vy se nezablokujete, progres se nezastaví ve vašem životě, ba naopak. Jo, progres vás vždycky bude čekat po každém zdolání této zkoušky. Takže říjen je takové to testování, jak moci lve důvěřujete. Tak, pojďme na váhy. Tak vaše sezóna váhy. Ne, pardon, vítám panu. Tak, co pany čeká? Pany a říjen, slunce, luna, venuše, ascendant. Pany. Tak mák, šestka pohárů, karta císař, a rytíř disků, a rytíř mečů a šestka holí. Tak, celková energie je ďábel. Tak, pany.
Pany, já cítím jednu věc. A vy tady máte minulost. Aktivuje se téma minulosti. Aktivuje se téma někoho, kdo vám může opravdu znovu po nějakém době vstupovat jakoby do života. Jo, definitivně, pane, opravdu očekávejte, že uslyšíte o někom, o kom jste dlouho třeba neslyšeli a o kom jste měli pocit, jo, že třeba už dávno na vás jako zapomněl. Jo, že už dávno vede nějaký jako život. Ať je ten člověk opravdu kdokoliv. Jo? A cítím, že ten člověk prostě život pod kontrolou nemá, vůbec se neodpoutal, možná zůstává ve stejných kolejích, jak jste tohle člověka opouštěli, nebo se ten vztah jakoby vytrácel. A cílem tady jako pro vás je, je mi tenhle člověk opravdu užitečný pro můj současný vývoj. Má cenu, řekněme se mu, ozývat zpátky, být s ním v kontaktu, jo, nebo otvírat tuhle kapitolu. A protože víceméně cítím, abyste nestratili tu kontrolu. Uvědomit si, že ne všechno, co bylo kdysi třeba dobré, musí být dobré i pro současný vývoj. Nikdy se od starých jako energií nenaučíme nic pozitivního, nic nového, nic progresivního a většinou nás ta minulost opravdu dohání spíš, když máme opravdu dobře nakročeno a kdy nás třeba někdy i osud jakoby testuje. Jo, jestli opravdu dokážeme rozpoznat stagnaci a progres. Jo, a minulost se vždycky opravdu minulost je jakoby reprezentací ďábla. Jo, když jsi dobře nakročena, tak ďábel se vždycky ozve. Protože ďábel tě vždycky chce, aby si vklouzala do starých kolejí, do starých vzorců. Jo, a kam ďábel nemůže, tak ti pošle minulost. Nebo ti pošle bývalého. Nebo ti pošle bývalou třeba kamarádku. A kdykoliv, kdy ten člověk jde dobrou cestou, stává se lepším člověkem, jo, nebo chce být lepším člověkem, tak vždycky ďábel nasadí minulost. Jo, chci tě zase zpátky. A chce, abys byla ten starý typ člověka. Chce, abys dělala ty stejné věci. Aby si neprogresoval. Tak ti tam hodím nějakou minulost a otestuju si tě, abych tě měl zase zpátky, aby zabránil tvému progresu. Takže nenechte se opravdu zlákat opravdu tou minulostí, pane. Jo, máte dobře našlápnuto, tak v tom pokračujte a tu minulost nechte za sebou. Nic dobrého vám nepřinese. Tak váhy teď konečně. Tak váhy. Tak vaše sezona, já všem váhám přeju samozřejmě všechno nejlepší. Hodně štěstí, hodně lásky, hodně zdraví. A uvidíme. Tak váhy a říjen. Tak máte tam dvojku holí. Sedmičku. Sedmička pohárů, trojka pohárů, páže pohárů, pětka pohárů, dvojka disků a celková energie karet je sedmička disků. Tak váhy, tohle může být opravdu jako měsíc pro vás, a který bude takový jako rozhodující v některých jakoby případech. A protože hodně se to bude týkat vás a hodně se to bude opravdu týkat vašich mezilidských vztahů. Jo? Vy můžete mít opravdu pocit. Jo? Je to taková ta energie, kdy ten člověk opravdu prochází nějakým milníkem a začne hodně potom přemýšlet nad svou budoucností. Jo? A začíná to brát více jakoby seriózněji, více opravdu jako vážněji. Jo? A řekne si, jo, možná ještě před měsícem jsem to tolik jako neřešil, ale teď tím, že je to vaše jakoby období, začnete něco opravdu velice detailně řešit. Začnete řešit opravdu seriózně jakoby vaši budoucnost. A můžete mít opravdu pocit, já ti nějak nevím, ale mám takový jako pocit, že stojím prostě na místě. A mě stát na místě jakoby nebaví. Jo, mě nějak stát na místě opravdu jako nebaví.
Jo? A vy tam budete mít opravdu jakési jako rozhodnutí, nějaké seriózní jako komunikace, konfrontace. Jo? Jak si představujete nějaký další jakoby vývoj? Jo? Ohledně vás, jak na vás věci působí a kam vlastně míříte. Protože s tou sedmičkou disků je to by jako energie, začínám to brát opravdu více vážně. Jo, a buď to pro mě prostě produktivní je, nebo to pro mě produktivní prostě není. A sedmička pentaklů jakoby docela dost zřeší budoucnost, progresy, stabilitu. Jo, a je to jako kdyby váhy buď byly opravdu konfrontováni, anebo sami konfrontovali, řekněme, své protějšky. Jo, jak to s námi bude dál. Takhle jsem prostě třeba zasekaná. Jo, takhle dál to už třeba nevidím. Jo, já potřebuju prostě jistoty. Jo, já si takhle třeba nepotřebuju, řekněme, hrát. Jo, ale já potřebuju přesně vědět, jak to prostě bude. Jo, a jak to prostě nebude. Jo, a jak říkám, tyto konfrontace můžou prostě u vašich protějšků nebo i ostatních lidí, jo, mezi lidských stazích, a přinést jakoby různý zmatek, různý třeba chaos, nebo můžete opravdu najít to, že to, co chcete vy, a jak začnete opravdu řešit tu serióznost a vašeho dalšího směrování, že můžete opravdu najít, že to, co byste si přáli vy, na to ten druhý nemusí být opravdu třeba připraven. Jo, a tak vás opravdu čeká jakési více hloubavé zkoumání vašeho milostného života a vaší budoucnosti. Protože můžete v příštím měsíci nebo v následujícím měsíci natrefit, že vy chcete A, B, C, D a ten druhý není připravený ani třeba z poloviny na A, B. Jo? A tak budete se muset k tomu nějakým způsobem postavit. Jo? Buď budeme pokračovat společně, jo, anebo na základě toho, co teď já jakoby vím, pokračovat společně nemůžu. Nemůžeme, protože takhle je to pořád třeba dokola. Jo, já potřebuju prostě nějaké jistoty, něčeho se chytnout. Jo, vědět, že něco opravdu jako roste. A že to má nějakou perspektivu, že to má za co se chytit opravdu v budoucnosti. Jo, takže hodně budete váhy řešit právě ty vztahy a konfrontace, co kdo chce. A můžete opravdu, některé váhy můžou přijít na to, mrzí mě, že to nevidíme stejně. Mrzí mě, že třeba nechceš pokračovat nebo nechceš progresovat stejně tak jako já. Jo, toto mě třeba mrzí. Nebo to může mrzet toho člověka, že některé ty věci nevidí stejně, že, nebo že je nechce úplně jako stejně, nebo že není třeba správné načasování na určitý progres v rámci mezilidských, partnerských, kolegiálních, profesních vztahů. Takže váhy budou mít v něčem jasno. Jo? Jsou o kousíček blíž k pravdě. Tak. Štír. Štír a říjen. Tak, máte tam dvojku holí. Máte tam osmičku disků. Máte tam desítku mečů. Devítka disků. Čtyřka disků. Královnu mečů a kartu spravedlnosti. Tak štíři, vy budete docela dost řešit peníze. Vy budete v říjnu řešit opravdu dost jako peníze. A věci, které nemáte finančně jakoby dořešené, nechci to tak říkat, vás prostě doženou. Jo, opravdu vás jakoby doženou. A to znamená, že celý ten říjen se bude táhnout prostě v duchu peněz, financí, dluhů, půjček, ale i věcí, které třeba například lidi třeba dluží vám. Jo, a tohle budete opravdu jako výrazně řešit v měsíci říjnu. A budete tady opravdu muset, řekněme se, něčeho držet. Nebo být prostě bratr, nebratr, kamarád, nekamarád. Jo, ale budete tady v této jakoby energii, že teď najednou cítíte tu vážnost nebo serióznost té finanční jakoby situace. Jo, a tak si třeba na své dlužníky štíři třeba přitlačíte. Jo, kamarád, nekamarád, měl si mi, řekněme, některé ty věci třeba teďka splatit.
Jo, nebo si na vás takhle někdo může opravdu pošlápnout, pokud jste pozadu. Jo, nebo pokud jste třeba na něco zapomněli. Jo, tak jakoby je vám to jakoby zřejmé nebo viditelné. Jo, tady jo, je tvoje nějaká povinnost, musíš si ji prostě jakoby plnit. Jo, takže někteří štíři, řekněme, dostanou jakési zadosti učinění, pokud na nějaké peníze například čekáte, věci se rozbíhají. Jo, věci se konečně rozbíhají a vy dostáváte jakoby svou spravedlnost nebo svou satisfakci, nebo řekněme, plníte jakoby, nebo naplňujete si své práva. Jo, ať už jsou to soudní věci, legální věci, jo, které se týkají jistot, vyjádření, dostáváte to příští měsíc. Jo. Bude se to také ale i hodně týkat půjček, jo, protože ono to jde dvojí cestou, jo, karta spravedlnosti. Soudní pojednávání, řekněme různé úřady, řekněme pojistky, odškodňování a tady tyto věci, tohle bude říjen všechno pokrývat. To znamená, že můžete dostat, řekněme, nějaké vyjádření, samozřejmě i nějaké peníze, ale týká se to i to, pokud jste po splatnosti, pokud jste v minulosti na něco zapomněli, tak vám tyto úřady dají znát. Seš dlužník, potřebujeme to a to, potřebujeme to ten a ten den. Jo, takže hodně se to bude opravdu prolínat finančními problémy a nebo řešením finanční a situace a záležitosti. Jo, kdy hodně budete řešit právě, jak řešit jakoby tyto věci. Jo, někteří štíři budou dokonce mít konečně vyřešeno a v této oblasti. Jo, jiní teprve budou, řekněme, řešit tyto situace. Tak, pojďme na Střelce. Máte tam kartu slunce, máte tam kartu páže holí, dvojka disků, karta blázen, karta dvojka holí, karta poslední soud a karta zamilování. Také se to bude týkat vztahu. Je to jako kdyby vám někdo opravdu hodně ležel jako v mysli, někdo se vám může opravdu dostat silně jako pod kůži, jo, na někoho můžete opravdu extrémně myslet, věci se nemusí potom jakoby hýbat a tak si budete dělat nějaké závěry, nějaké úsudky, jo, jak to může být, jak to tam v podstatě je a jo, dělat si nějaké jako závěry anebo scénáře. A hodně věcí se vám prostě v tom říjnu vyjasní. Pokud jste do někoho zamilovaní, pokud jste někoho potkali, jo, pokud vás někdo opravdu jakoby zajímá, budete dělat opravdu hodně nějaké jako soudy, jo, domněnky a podle toho nějakým způsobem zařazovat prostě nějaké své emoce, nějaké své přístupy. Ale potom vás může v tom říjnu jakoby hodně překvapit, když ta pravda bude vycházet najevo, jak se věci skutečně opravdu mají. Jo, což vás může potom jakoby hodit do nějaké jako úlevy, jo, do nějaké jakoby energie, protože vy budete samozřejmě v některých věcech opravdu malovat a čerta na zadní, budete to vidět hodně pesimisticky a budete věřit svým jakoby domněnkám, jo, a závěrům, jo, ale hodně věcí se v rámci těchto jakoby vztahů jakoby vyřeší, což vás jakoby hodí do určité jako energie úlevy, aspoň jsem si jako oddychla, jo, protože jsem si myslela už ABCD. Jo, takže se vám jakoby hodně uleví, že ne všechny domněnky, které máte o nějakém konkrétním člověku, musí být nutně pravda. Jo? Ale stejně jakoby ještě tam nemáte nějaký jako progres, protože i když je tady nějaké jako vysvětlení nebo omluva a na základě nějakého chování té vaší osoby, a tak jakoby poměrně jako lehce stojíte opravdu na místě. Jo? Ale cítíte úlevu, že ty věci vám ten člověk dokázal konečně vysvětlit, jo? A vám to fakt jako pomůže od těch černých myšlenek nebo od nějakého pesimismu, že to mohlo být úplně třeba jinak a horší, jo? Ale aspoň budete vidět, na čem jste. Jo? Můžete se takhle jakoby pomalu odpichovat. Pojďme na Kozoroha. Tak
padly tyhle karty. Tak, Kozoroh, Slunce, Luna, Venuše, Ascendant. Tak, máte tam sedmičku disků, desítku disků, stavena poháru, devítka mečů. Tak, Kozorohy, Kozoruzy, vy budete muset v říjnu opravdu hodně odpočívat. Jo, a snažit se opravdu vyhýbat stresu, jako co to jde. Jo, a já chápu, že jsou nějaký problémy, já chápu, že toho budete mít asi pravděpodobně hodně, ale já opravdu cítím, abyste nedovolili stresu, aby vás opravdu ovládal. Jo, stejně se prostě tím nic nezmění a vy si tím můžete jenom tak jako maximálně uškodit. Jo, a takže soustřeďte se spíš na to, jaký máte progres ve svém životě. A nesoustřeďte se nad těmi věcmi, které nemůžete jakoby ovlivnit. Nechte to nebo odevzdejte to třeba vesmíru nebo Bohu. Jo, a počkejte si prostě jakoby na výsledek. Ať přijde jakýkoliv výsledek, je to fajn. Jo, ale nemučte se opravdu třeba čekáním na nějakou situaci, jak se něco vyřeší, nebo jak to prostě dopadne. Jo, protože vy si tím maximálně jen uškodíte. Jo, protože definitivně s tou stařenou poháru cítím, že budete na něco opravdu čekat, co vás může opravdu jako mega stresovat. Jo, už prostě dopředu. A kdy potom můžete mít opravdu bezesné noci, můžete mít opravdu stres, může se vám prostě rozhodit prostě to zdraví. Jo, takže opravdu nepoddávejte se těm věcem. Co má prostě být, tak prostě bude. Jo, ať už se budete stresovat nebo nebudete stresovat, stejně jo, ty věci jsou prostě už v rozběhu. Takže myslete opravdu v prvé řadě na své zdraví. Jo, protože tady taky cítím, že budete mít opravdu ty nejhorší třeba scénáře, jak to prostě může jako být, jo, nebo něco takového. Ale zas tak špatně ten výsledek, řekněme, nevidím. Takže máte být prostě v klidu, Kozoroze. Vodnář. Ty spadly. Vodnář a říjen. Tak máte tam devítku pohárů. Máte tam sedmičku disků. Máte tam desítku disků. Máte tam stařenu pohárů. Máte tam devítku mečů a máte tam osmičku holí. Tak, u vás vodnáři a cítím, že se to hodně bude u vás jakoby týkat a řekněme nějakého systému a peněz a řekněme a dětí jako takových. Jo, systém prostě rodiny. A co já tady opravdu jako cítím, je to, že se budete muset tady buď o někoho jakoby starat, protože může tady přijít nějaká nemoc. Jo, může tady přijít nemoc, může tady přijít vaše nemoc, může tady přijít nemoc, řekněme, vašich dětí, nebo někoho, o koho se potom budete muset jakoby starat. Jo, nemyslím nějaká třeba vážná nemoc, ale může to být jako natolik, řekněme, třeba infekční, jo, že to prostě hodí do postele vás, nebo to hodí do postele, řekněme, vašeho partnera. Jo, a potom na základě toho budete potom vlastně jako řešit, jo, jakoby následný jako měsíční výdaje, nebo kolik teďka jakoby dostanete. Jo, protože jak říkám, vodnář tady může potom stresovat právě díky jako penízkům, nebo řekněme tato nemoc nebude řekněme v plánu. Vy jste jakoby připraveni, ono jde cítit, že se jako o sebe staráte a že chcete těmto věcem jakoby předvídat, ale stejně jo, je to jako kdyby vás ta nemoc zastihla, nebo vašeho partnera, nebo vaše děti a tak vám to může opravdu znepříjemnit nějaké vaše plány, které máte jakoby nastavené.
Jo, může to být rozpočet, může to být nějaký výlet, může to být nějaká cesta. S něčím prostě nebudete počítat. A já cítím, že vy se na to těšíte. Vy se na něco těšíte a díky nemoci někoho se jakoby nějaký systém jako rozpadne. Jo? A buď musíte jako odložit nějaký výlet, nebo nějaké své finanční jako plány, co jste počítali s něčím. Jo, ale je to jako sakra, proč zrovna teď? Jo, proč zrovna teď? Jo, takže se něco v vodnáře bude definitivně posouvat nebo adaptovat. Jak zejména ve financích nebo v nějakých naplánovaných věcech, výlety, cesty, na které se vy opravdu těšíte. Jo, a díky této věci to budete muset prostě předělávat. Ryby. Máte tam 10 pohárů, máte tam 4 disků, máte tam 10 mečů, 9 disků a královna mečů. Celková energie je 6 holí. Tak ryby, jak to vnímám já u vás na měsíc říjen? Rybky, rybky, rybky. Já cítím, že tenhle měsíc by mohl být víceméně opravdu jako poklidný. Věci, které máte naplánované, vám budou nějakým způsobem jako vycházet. A nicméně pak vás může, řekněme, v půlce měsíce něco jako překvapit. Jo, docela jako dost překvapit. Jo, a může to přijít jako na nějaké informace, nějaké drby ohledně vás, jo, nebo drby někoho jiného. Jo, nebo prostě přijít tam něco, co je takové jako pro vás jakoby šok. Jo, nebo prostě úplně jako nová prostě informace. Ale co je důležité, je, že se vám podaří, řekněme, toto jakoby úplně jako zazdít nebo prostě překlenout. Jo, definitivně v půlce měsíce něco prostě přichází. Jo, a to je prostě nějaká situace, která vás může opravdu zaskočit, prostě překvapit. Jo, ale vy si s tou situací jako bravurně opravdu poradíte. Jo, poradíte si, vyřešíte, je to prostě jakoby za vámi. Jo, ale budete mít opravdu chvíli, opravdu budete chvilku opravdu opaření nebo opravdu zaskočení. Jo, ale prostě najdete řešení na této situace. Jo, protože tohle je celkem jakoby měsíc, který má jít jakoby v klidu. A jo, nějakým klidným prostě tempem. Jo, věci jdou prostě jakoby podle plánu. Jo, ale může tam být fakt nějaký záskok, jo, nějaký prostě překvapení, nějaký problém, jo, v tom půle měsíci, ale to se vám fakt jako podaří jako vyřešit. Jo, nebo úplně překlenout. Jo, takže se budete smát jakoby naposledy. Tak. A to byl výklad karet na měsíc říjen pro jednotlivá znamení.